Filipe, dneska první gól v playoff tvůj, tak jaká bude oslava? Tak vůbec žádná, jako jsem rád za to, že to tam padlo dneska, ale dneska ve 12 končí den, dneska si to můžeme do 12 užít, tu výhru, a zítra začíná nový den, připravit se, zregenerovat a odjet do Karlových Varů, kde budeme muset toto vítězství. Vaše lajna, složená z Ondry Rohlíka, tebe a Lukáše Anděla, vyloženě odehrála dvě skvělá utkání. Čím to, že vám ty Vary tak sedějí? Já bych neřekl, že to jsou Vary, které nám sedí. Já si myslím, že jsme si sedli jak na ledě, tak mimo let lidsky, takže děláme si spoustu srandy, spolu rozumíme si, skvěle se doplňujeme na ledě a myslím si, že to je to, proč nám to teďka vlastně jde, a jsme za to rádi a budeme se snažit v tom pokračovat. Může to třeba být i tím, že se na tom ledě tak jako dobře doplňujete? Ty máš takovou tu roli takového toho provokatéra, jestli se nepletu. No, já se snažím tak dojít do té bráně a trochu to provokovat, vybojovat nějaký ten faul. A Ondra Rohlík je výborný bruslař, řekli, takže my víme přesně co od sebe očekává, tendy super do defenzívy, do letovní odbránit, takže my se tak různě doplňujeme a myslím si, že jsme si sedli. Čeká vás teďka odjezd do Chomutova už zítra. S čím nastoupit do toho třetího zápasu? Já si myslím nastoupit stejně, jak jsme nastoupili do těch dvou zápasů, hrát prostě tu naši hru. A věřím, že to vítězství tam urveme. Ještě se zeptám, ty jsi loni vlastně o tu sérii s Varama přišel kvůli zranění, tak jak si užíváš svoje první playoff seniorský? Já si to užívám, já jsem se těšil, byl jsem trochu nervózní před tím prvním zápasem, ale loni jsem si zlomil ruku, takže to jsem byl takový naštvaný, že to nějak nevyšlo, a letos si to užívám prostě, jdu do toho prostě na 100%, na 120% a snažím se pomoct se najít týmu. Je ten hokej ve vyřazovací části o dost jinačí než v základní části? Tak určitě v to playoff to je jinačí hokej, no. Tam se hraje prostě se stejným týmem, takže už tak víte, co ten tým hraje, takže je to fakt o těch emocích, krocení emocí, a naopak vlastně, jak bych to řekl, prostě krocení těch emocí, a naopak ty emoce jsou v tom, takže dobře to zvládat a bojovat. No. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.